Krásný den, já vás zdravím u novýho videa. Teďka vyzkoušíme, jestli dokážu dělat dvě věci najednou, a to žihlit si vlasy a přitom na vás mluvit. Upřímně, už jsem to zkusila dvakrát, proto už mám ty vlasy trochu rovnější a moc mi to nešlo. Ale chtěla jsem vás uvítat u tohohle vlogu, chtěla jsem vám říct, že je teďka pondělí, že už jsou skoro 4 a já se chystám jít se projít a zařídit nějaké věci do města, takže se dávám tak nějak dohromady. Říkala jsem si, že rovnou začnu i nový vlog. Dneska jsem jinak dělala zatím jenom věci do práce, fotila a natáčela nějaký recepty a videorecepty. Už se blíží konec měsíce, tak chci mít tak nějak všechno hotový, splněný a začínat zase pak ten březen s novým štítem. Takže to je takový nějaký úvod do tohohle videa. Já teďka, až si dodělám vlasy, tak půjdu teda ven, kromě nějaký procházky, kterou jsem si dneska naordinovala, protože včera pršelo, zítra má pršet a byla jsem dneska taková unavenější, protože jsem v noci špatně spala. Tak jsem mi nechtěla cvičit, tak jsem chtěla mít aspoň nějaký pohyb, že si dám svěžnější procházku a spojím to se zásilkovnou a knihovnou, kam se stejně už několik dní snažím dokopat a vždycky mi to nevyšlo, nebo právě pršelo, nebo hezký počasí, takže se mě úplně nechtělo, takže to tak nějak spojím a ještě před večeří se takhle půjdu projít a zařídit, co potřebuji. Stalo, Maggie? Koukej, Megan se spadl balonek pod gauč a nejde jí ven? Pomožte mě! Jo, mám udělat díru do podlahy, běž jí pomoct. V knihovně jsem se jenom stavila, abych si nějakou knížku od Mornsteinový zamluvila, protože ta Hana byla fakt skvělá a ráda bych si přečetla nějakou další. Je tam na ně další čekací doba, ale já mám teďka co číst, takže na to nějak nespěchám. No a co jsem si vyzvedla v zásilkovně, je taky spojený se čtením a jak jsem vám minule říkala o tom bazaru na Facebooku. Nelinko, nemačkáš mi to? Tak jsem se tam koupila 5 knížek, protože paní prodávala a měla tam fakt samý titul, na který jsem koukala v knihkupectví, nebo o kterých se tak jako mluví, že jsou fajn. Takže 5 knížek jsem si vybrala. Mám co číst, tak já vám to jenom zběžně ukážu, pak vždycky po přečtení nebo se s váma podělím o nějaký přímý dojmy. Nelča tady z knížek staví domeček, tak ukážeme, co jsem přinesla, Neli. Tak jsem se přesunula, aby Nelča se tady mohla u mě hrát a nechala mě to v klidu ukázat. První mám Bábovky od Radky Třeštíkový, nic jsem od ní ještě nečetla, vím, že když to vyšlo, tak to byl velký boom, hodně lidem se to líbilo, takže na to se těším, to bude taková spíš oddechovka. A pak tady mám víc takových jako napínavých, thrillerů a tak dále. První je ta Přede mnou, a tu jsem si už vyhlídla stejně jako asi další dvě. Už mám hotový účes, tak já se hnedka kouknu. Kterou jsem si vyhlídla v knihkupectví, ale protože jsem zrovna něco četla, tak jsem si ji nekoupila a tady mě vyšla asi za půlku. Teď jsem je koupila už, no. Potom tady mám Chůvu, kterou tady třeba doporučuje ta Lapena, od který jsem četla právě ty Manžele odvedle a byla to skvělá knížka. Mám ho. Tak jo, udělej mi ještě druhý culíček. Tahle knížka si myslím, že je novější, nebo aspoň v knihkupectví právě byla vystavená, takže jsem na ní hnedka narazila. Četla jsem to a přišlo mi to jako zajímavý ten děj. A poslední tady mám Do vody. Teď jsem si všimla, že je to od autorky Dívky ve vlaku, což jsem teda taky nečetla, ale taky jsem si zjišťovala, o čem to je a říkala jsem si, že až na ní někde narazím, tak si ji klidně ráda přečtu. Takže to mám teďka takových 5 knížek plus ještě jednu. A jednu rozečtenou mám co dělat. Tím, že jsem teďka za posledních 10 let skoro nic nepřečetla, tak mám z čeho vybírat.
A právě jsem nad tím tak přemýšlela a určitě mi čtení znechutila povinná četba na Gimplu. Protože jak se to probíralo, jsme vždycky museli něco přečíst k tomu danému období a pak i samozřejmě k maturitě a tak. A myslím si, že většina těch knížek byla psaná opravdu těžko. Že třeba já chápu, že bychom všichni měli mít povědomí o tom, co napsala Božena Němcová nebo třeba Jirásek a jakým stylem je to psaný, vědět prostě, jaký tam je styl češtiny, ale přelouskat celou tu knížku je upřímně, si myslím, fakt těžký. A že to ty lidi pak zbytečně odradí. Přitom čtení je fakt skvělý. Já jsem teda ráda, že jsem teďka zase začala. Cítím i, jak má pak člověk větší slovní zásobu, líp třeba píše, má lepší ten psaný projev, nemá tolik hrubek, víc ho napadá prostě, jaký tam je i, aniž by nad tím musel nějak extra přemýšlet. A tak jsem ráda, že zase čtu a doufám, že mi to... Děkuju, doufám, že mi to nějakým způsobem vydrží. Já jsem měla knížky hodně ráda, jsem o to, že na základce jsem už v září měla přečtený všechny čtenářské deníky na celý školní rok a chodila jsem i pomáhat knihovnici balit knížky do toho igelitu, protože jsme to tam měli u školy a já jsem tam hrozně ráda trávila čas. Ale pak prostě asi i tím věkem to bylo nejenom tou školou, ale tím, že jsem měla pocit, že jako musím tolik knížek přečíst, do kterých se mi nechce, tak se mě nechtělo vlastně pustit se ani do ničeho jako dobrovolně. No a kromě těch praktických věcí je to samozřejmě skvělý relax, jsem chtěla dodat. Já jsem to teďka vyměnila za nějaký večerní koukání na seriály, filmy a... Občas mě teda ten děj vtáhne, takže taky u toho trávím toho času víc a jdu spát díl, ale myslím, že se mi líp usíná, než když ten večer trávím u počítače, nebo myslím si, ono je to asi i vědecky dokázaný, že to modré světlo na vás nepůsobí dobře, naopak, když se nějaký oranžový odráží od toho papíru, tak vás to hezky tak jako unaví a pak se vám spí dobře. Prohnal se nám tady asi nějaký orkán, tak to jdem opravit a udělám nějakou vláčko dráhu, nějakou velikou, Nelly. A jakou uděláme? Velikou nebo malou nějakou? Velikou. Velikou. Máš ještě mokrý vlásky, jsi se skoupala, viď? Nefunguje. Jsou vybitý baterky? Vybitý. Co s tím budeme dělat? Já nevím, jestli máme náhradní. Máme. Jo? Přivez, tati. Tak. Děda přivez. Děda přivez. Postavili jsme drahu úplně ze všech kostiček, co jsme, nebo těch dílků železnice, co jsme měli. Ale není to tak promakané, jako když to staví rendě, nemám tady moc takových těch kopců a tak. No, tak zase pošleme paní a zvířátka na vejlet. Čo? Konec už? Jo, ty už jsi z toho unavená, aha. Tak s čím si jdem hrát teď? Mě to dalo tolik práce, teď si s tím už nechci hrát. Teď házíš zase ty. Parkujeme autíčka podle toho, jaký číslo hodíme. Tak co zhodila? Co to je, Nelly? Dva. A dvojku už máš zaparkovanou, tak hraju já. A já mám jedničku. A jedničku mám taky zaparkovanou, tak hraješ? No, tak musíš hodit ty jedničku. Hele, fakt jí hodila. jedu. Na večeři mám dneska těstoviny, už to ohřívaný, tak to nevypadá tak možná dobře, ale je to na cibuli a na česneku udělaný špenát, pak je to trošku zjemněný kešu másla, místo nějaký smetany, lahutkový droždí tam je, je tam sůl pepř, jsou tam konopný semínka, je to dobrý, konopný semínka, tempeh a mungo klíčky, to je asi všecko. A teď si zrnový... Jasně, dodáme ještě semínka. Chtěla jsem říct, že ty těstoviny jsou z cizrny. Krásné dobré ráno, já snídám kváskovej chlebík. Mám ho namazaný kešu máslem, banán z kořice, pár borůvek jsem vzala nelče. A tady mám ovesný nemléko, svařený s trošku z kořice. Já jsem chuť na něco takového na prohřátí, venku prší a trošku mě škrábe v krku, tak jsem si chtěla udělat nějaký pěkný ráno.
na čas spí, což je teďka taková novinka posledních dnů, protože ona od léta už během dne nespala, nebo úplně minimálně, třeba jednou, dvakrát za měsíc, nebo když na ní něco lezlo. Tak nevím, jestli teďka tím, že tady taky furt víře nějaký bacily, nebo i tím počasím, já jsem teďka taky taková unavenější, jak už se láme to, ta zima, jaro a prostě je venku tak pochmurno. Ale je to zajímavé sledovat, že to zase takhle vyžaduje a mě je to upřímně úplně jedno, jestli během dne spí nebo ne. Pak třeba před léto bylo super, když už pak nespala, protože jsme mohli cokoliv plánovat a nebyli jsme na tom nějak závislí, ale když to potřebuje, tak je to jedno. Já se chystám teďka na to uklidit ledničku, protože máme tam teďka hodně věcí, což standardně nemáme takhle plnou a je to tam takový nahybaný a taky nechce, aby nám třeba něco prošlo, takže i kouknu, co končí teďka v blízkých dnech, třeba trvanlivost, aby jsme to snědli, aby jsme se podle toho naplánovali, co budeme jíst. A přemýšlím, že se vám to ukážu i teďka předtím, než ji uklidím, ale asi jo, že jsme lidi a teď prostě jsem to tam pár dní jen tak hýbala a podle toho to vypadá. Tak nevím, jestli jste připravený. Takhle nějak to vypadá. A jak jsem říkala, je to takový nahybanější, takže to protřídím. Já jsem teďka i po další době dostala do Teska a do Kauflandu, takže jsem nakoupila nějaký takovýhle hotový věce, co mají dlouhou trvanlivost, tak až to uklidím, tak vám to trošku zběžně ukážu, co v ledničce máme. Tak myslím, že je to o mnoho lepší. Nic jsem nevyhodila. Jen kousek křenu a citronu, který už byl dlouho rozkrojený a vyndala jsem nějaký věci, z kterých budu dělat oběd, proto je to takový prázdnější. Tady na vrchu jsou různý tofu tempehy vzadu, tady ještě i nějaký ty z Německa, jak jsme objednávali, silken tofu, pomazánkový máslo, různý pomazánky, a to má všechno trvanlivost až do dubna, takže to stíháme sníst úplně v pohodě, ale jsem používám na vymazávání babovkové formy a Renča se to občas dá třeba na chleba. Máme tady tyhle ty pomazánky od Lunteru, ty jsou fajn. Potom jsme poprvé koupili tenhle ten Incredible Burger, tak to vám pak řeknu třeba zítra, jaký je. Myslím, že má i do zítra právě trvanlivost. Tady je jeden nějaký sýr, salám, párky, jako ala. A kukuřízek a quinoa flátek, to jsem taky říkala, prostě na nějaký rychlý jídlo někdy nestíháme, nebo se nám nic nechce. Pak nějaký jogurty, tyhle kupuju často a tenhle ten v Kauflandu je taky fajn. Potom mám ještě ráda tyhle ty od My Love My Life a mandlový mám radši, ty máme dva, máme tady i kokosový. To zase Renča nakupoval totiž minulý týden i ve zdraví výživě, proto to tady máme tolik. Tady mám zelí od taťky, vzadu okurky od mamky a ovesný mlíko, protože je rozdělaný, jednolistový těsto, ňoky, ty mají, jsou snad až někdy do května, ale prostě taky takový rychlovky, je to fajn. Tady mám ještě večeři, co jsem včera nesnědla, tak co si dám dneska. Nějaký klíčky jsem koupila, musím si naklíčit svoje, nějaký rajčátka, no a šuplík ze zeleninou, taky není žádný šíleně nabouchaný, tak nějak od všeho něco. No a tady ve dvířkách máme spíš takový různý ochucovadla, to je nějaký syrup, hořtice, droždí, tady sušený rajčata, nějaká marmeláda, kečup, tamary, pálivý omáčky, tady nějaký zázvor, citrusy, ajvar, to je taková pomazánka, nebo do nějaký směsi. Tohle nevím, proč tady skladu, asi se mi to všude jinde pletlo a jablečný acet. Musím se přiznat, že častěji to u nás vypadá jako u snědenýho krámu. Jsou tam dvě tofu a pak tři poličky prázdný a trochu nějaký zeleniny. A teď se to tak sešlo, že jsme toho nakoupili víc. Já se občas dělám nějaký jídla, který Renča třeba nemusí, takže on si udělá nějaký ten kukuřízek, nebo si dá párky, nebo si udělá prostě něco svýho, takže prostě nakupuju tak, aby jsme byli všichni nějak spokojení a zase to nějak extra nehrotím, jinak samozřejmě základem jsou celý potraviny a nejenom mít všechno zpracovaný, ale to už asi je úplně jasný. Dneska budeme mít k obědu seitan na houbách, porusím k tomu brokolici a vařím k tomu tuhle tu rýži, která je naturální, takže se bude vařit docela dlouho, takže tu už jsem zapla. Koukáme přitom na Superstar a už se tady probudil i malej pomocník a s lištičkou mě tady pomáhají vařit. Loupeš cibuli? Jo. Jde to? Super. Tak jenom jsem vám chtěla ukázat finální podobu našeho oběda. Že se tam naspím asi nějaký semínka a jdeme jíst. My už jsme se přesunuli ke svačině, dneska je to takovej línej den. Tady máme datle s cashew máslem a mandarinky, nějaký vitamínky. Růže. Kde je růže? To je kytička, viď? Růže je kytička. Super. Super. Najdi
čtyřlístek. Víš, že ty nevíš, co je čtyřlístek asi, viď? To je taková zelená kytička, která má 4 lístky a má to prasátko v ruce. Musíš přesně. No, ale tu kytičku. Super. Motýlka. Hezkou středu, my jsme doma takový usmrkaný, ale mě je dneska teda o 1000% líp než včera, tak doufám, že už to pomalu odeznívá. Vařím si kaši, protože mám chuť na něco teplýho a dělám si stejně, jako jsem dělala v minulém videu, s čokoládou a s malinama. Jinak středa je pro mě takovej vážící den a kontroluju, jak se mi daří moje hubnutí a slíbila jsem, že právě poslední středu v měsíci, což je pro mě dneska, se s váma podělím o to, jak se mi daří, nebo i nějaký můj pohled teďka na to, takže dodělám snídaní, sním jí a pak vám to všechno řeknu. Jenom pro toho, kdo minulé video neviděl, tady mám už uvařený vločky, mačka mačka banán, tak já ti s ním pomůžu. Mám tady maliny, pár kešů, oříšků, čokoládu, tady tamhle dělněný semínko a kakaovej protein. Musíš všechno obouchat? Tak, snídaně je hotová. Zjistila jsem, že o tomhle tématu nedokážu mluvit krátce, takže to zkusím teďka opravdu hodně osekat, jenom co jsem udělala a jak se mi teda daří a nějaký ty další moje poznatky a pocity zhrnout pak v budoucnu v nějakém videu. Takže od ledna si zase hlídám jídlo, nevyřadila jsem žádnou potravinu, nejsem v ničem striktní, ale počítám si kilojouly pomocí kalorických tabulek, občas to naházím i do kronometru, abych viděla třeba i jak na tom jsem se živinama a tak, ale prostě standardně používám každý den ty kalorické tabulky, abych viděla, kolik jsem toho snědla, kolik jsem toho vydala, jak jsem na tom s bílkovinama, sacharidama, tukama a tak dále. Myslím, že jsem natáčela možná i jedno nebo dvě videa o těch kalorických tabulkách, takže na to můžete mrknout. A zařadila jsem pohyb. Snažím se 3x týdně nějakého intenzivního pohybu, kdy 40 minut šlapu na rotopedu a pak cvičím na podložce. Tak nějak mi to takhle jako vyhovuje, až bude trošku tepleji a nebude celý týden furt dokola pršet. Tak mám v plánu procházky, abych měla zase třeba každý den těch 10 000 kroků, nebo alespoň ty dny, kdy nebudu mít tenhle intenzivní pohyb, abych prostě se víc tak nějak jakoby rozhejbala, protože tenhle ten přirozený pohyb je pro mě i s mou váhou asi jako nejzdravější než nějaký běhání a tak dále. To třeba zase někdy v budoucnu. Co se týče teda nějakých úspěchů nebo to, jak se mi daří, tak mám za 2 měsíce dole trošku přes 10 kilo a mám přes břicho, jakože v tom nejširším místě, jak to jde i přes boky, tak tam mám dole 14 cm, což je takhle, když úplně na maximum rozpnu ukazováček s palcem. Takže já jsem spokojená, zmenšila už jsem velikost kalhot, cítím se líp, už to na sobě vidím, ale pořád je ještě dost práce. Tady to byl asi jediný čísla, který vám řeknu, jinak nechci teďka úplně mluvit o tom, kolik vážím nebo kolik jsem přibrala, protože s tím nejsem ještě jako úplně v pohodě, ale zase musím říct, že jsem udělala kus práce i na sobě a nějak se nelinču ani na konci toho loňského roku, kdy už jsem viděla, že je to fakt hodně na hraně, jsem se nějak nelinčovala a ani okolí mi to nějak nedávalo sežrat, ani vy. Je fakt, že jsem se jako přestala sdílet celou postavu, že jsem tolik třeba nepřibrala tentokrát v obličeji, takže to na první pohled třeba není tak vidět, ale prostě já myslím, že už jste se i smířili asi s tím, že to jsem takhle já a já myslím, že mi to v tom dost pomohlo, že vlastně jsem si uvědomila, že nemusím být hubená proto, aby mě měl někdo jako rád, nebo abych aby mě prostě lidi měli rádi, protože ani nikdo z mý rodiny nebo z blízkých přátel mi to nedával nějak sežrat, ani vy, a vlastně jsem si uvědomila, že já tady nejsem proto, abych představovala nějaký ideál krásy a dokonalý postavy, ale jsem tady na těch sociálních sítích spíš proto, abych vám předávala ty recepty a prostě sdílela třeba s váma nějaké moje životní úspěchy, ale právě třeba i neúspěchy, protože o tom ten život je, není prostě vždycky dokonalý. A zase mě to trošku pomohlo posunout se třeba v tom, jak teďka to hubnutí vnímám. Že nemám žádný číslo, ke kterému bych se upínala, kolik bych jako chtěla zhubnout. Můj cíl, mám teda spíš takový jako krátkodobý cíl a můj první takovej cíl je, aby jak se oteplí a bude třeba na tričko, tak abych si mohla vzít kalhoty a tričko
a cítila jsem se v tom dobře. A je mi vlastně jedno, jestli ty kalhoty budou 44 a tričko XL, ale aby prostě jsem se v tom cítila pohodlně, aby mi to nikde jako neteklo, nebo se hodně neklepalo, rozumíme si, nebo abych si mohla vzít šaty, nedřeli mě stehna o sebe, prostě takový spíš fakt jako, abych se cítila komfortně. A potom samozřejmě budu ráda, když to furt udržím prostě s nějakýma cílema, protože já asi jakmile ztratím nějaký cíl, tak pak stačí prostě nějaký jako malý problém a zase se vracím k tomu přejídání, protože mě tam nic nežene tak nějak dopředu. Takže zase jsem možná o kousek trošku blíž, že se mám radši, že to tolik neřeším. Samozřejmě vím, na jaký váze se cítím dobře, na jaký už vypadám dobře. Taky když se každý týden vážím, tak jsem ráda, když je to číslo trošku nižší, protože je to takový určitý druh motivace, že to jde, stejně jako když se měřím přes pás nebo přes břicho, vidím, že ty centimetry ubývají. Je to dobrá motivace, ale nejsem na to tak zatížená, jako jsem byla kdy dřív a ani teďka vůbec nemám nějaký jako obrovský ambice. Když už bych musela říct nějakou váhu, kterou bych třeba chtěla vážit, tak je furt třeba o 10 kilo vyšší, než byla kdy jindy a uvědomila jsem si, že fakt nepotřebuji být hubená. Já myslím, že třeba náš ročník to má docela těžký v tom, nebo možná i starší a mladší, ale mluvím teďka za sebe, že za nás byly opravdu ty ideály krásy jenom ty štíhlý holky. Teď už je to prostě trošku posunutý jinak, ale za nás byly prostě jenom ty štíhlý holky. A určitě je to tam někde ve mně vypsaný, jakože prostě líbí se mi víc ty štíhlý holky. Poslední, co k tomu chci říct, takže obrovská podpora je pro mě rozhodně Rendě. A i tím, jak Nelinka třeba víc mluví v poslední dobou, tak já nevím, třeba mi vyhrne tričko, mazlí se jako s bříškem, že v něm byla a třeba říká, že je to hezký bříško. Že ty děti vidí taky úplně jinou tu krásu, než která je třeba zřejmá navenek. Takže to jsou jenom takový poslední střípky. Příště vám třeba se rozpovídám i o tom, proč jsem vlastně zase jako přibrala a co tomu tak nějak předcházelo, ale není to jako nic extra, prostě jsem jedla víc, než jsem měla a neměla jsem to pod kontrolou. Někdo zvoní, takže to je úplně ideální čas to tady ukončit. Dorazily mi suroviny na videorecepty, co vždycky dělám na YouTube s DMkem, takže mám radost. Hnedka asi v pátek se do toho pustím, ať to mám co nejdřív hotový a je to tam na březen zase připravený. No a teďka přemýšlím, co k obědu, protože už je 11:30. Já jsem si říkala, že bych k obědu udělala ty burgery, jak jsem vám ukazovala, že máme v lednici, protože jsou do dneška, tuším. Ale nemáme bulky, nechtělo se nikomu na nákup, jak nám ani není úplně hej, takže bulky asi zkusíme upíct, ale teďka to úplně nestíháme na oběd. Takže vytáhnu na oběd něco dalšího, co jsme tam měli už tak jako na hraně s tou trvanlivostí a to byly tyhle ty tofu z cizrny, jak jsem vám ukazovala, že jsme objednávali někde z Německa a pak budu se teda udělat nějaký bulky a na večeři pak budeme mít burgery. Tak nakonec jsem k tomu udělala jenom bramborovou kaši a kysaný zelí. To je super, jsem v tom ročním období a vy to asi nevnímáte ani na tom světle té kamery, ale venku se úplně zatáhlo a padají tam dokonce kroupy. Četli jsme si teď nějaký pohádky a jdeme si s Nelčou upít sváčů, já vám to rychle ještě ukážu, než přiběhne. A budeme dělat teda brumíčky, já na ně mám recept na blogu, jsou takový jednoduchý ze špaldový mouky, není to ničím slazený, nebo respektive je to slazený jenom banánem. A protože teďka nemám žádnou přesní dávku rozdělanou, tak tam ten banán dám celý. Už jsem to takhle dělala, je to takový víc banánový, je poznat, že to v tom je, ale je to taky dobrý. No a doprostřed si teďka většinou dáváme kousek nějaký čokolády, snažím se kupovat více procentní, Nelče taky chutná. Takže to je úplně jako skvělý, že i tahle ta 90 jí přijde dobrá a dávám tam jenom čtvrtku té kostičky, což jsou nějaký 2-3 gramy, takže to je úplně i pro ní, myslím, zanedbatelný a ona z toho má radost. A ještě jsem vám chtěla dát tip na levnější čokoládu, protože Lindky teda upřímně kupuju jenom, když jsou v akci, protože jsou docela drahý. A to je tato stezka, 85% a je taky dobrá a stojí 30 korun, většinou když je v nějaký akci, ale oni je mývají v akci často. Kupujeme taky hodně ty DM-kový, ale ty jsou myslím nějaký 70%, takže když chcete takhle se přiblížit třeba k té 90, tak tyhle ty jsou super a podle mě jsou i jako sladký, když už jste zvyklí tolik nesladit, tak jsou fakt dobrý i chuťově. To je mouka, no ale čo už je tady připravená na značkách, tak my jdem na to. Mouka. Počkej, tak já zapnu váhu.
A můžeš tam nasypat, jo? Sypej. Tak tady už mícháme mouku, kypřící prášek a mletý lněný semínko. Já jdu rozmačkat banán a pak už tam přidáme jenom olej a nějaký rostlinný mlíko. Tak Nelča tady plní bříško čokoládou, viď? Mamka schová čokolády těstem a můžeme to dát píct. Schovat. Schováme. V brumíčce se nám pečou a máme tady nějaký obouchaný jablíčka a citrusy, myslím, že tohle je i grep, nějaký mandarinky, ale nechci už to nechávat moc dlouho, aby nám to nezačalo třeba plesnivět a nějakou mrkev, takže si uděláme ještě šťávu, potřebujeme nějaký C-čko teďka. Pomerač? To je pomerač asi, jo. A tohle grep, já ti ukážu, to vevnitř vypadá úplně jinak. Svačinku jsme zvládli ve zdraví dodělat. Jo, ukazuješ? Máme teda brumíčky i šťávičku. Tak ukážem počkej, tak takhle ho ukážeme, jo? Vidíš, už tam je vidět. Ještě jsem vám chtěla ukázat, jak jsou krásně nadýchaný uvnitř, že je to fakt takový měkký brumíček, jak má být. Ale není to teda zas tak růžový, asi jak to vypadá, je to snad člověka takový náročnější, protože ona má hrozný energie, i když jí tečou vodopády z nosu a už jsme vlastně druhý týden tak nějak víc doma. Protože zaprvé nebylo počasí na procházky, ani jsme nebyli úplně zdraví na to, aby jsme někam chodili. A už je vidět, že má ty energie víc, než by potřebovala jenom na nějaký bytí doma a potřebovala by se pořádně vylítat a zablbnout si s dětma. Tak já doufám, že už to teďka přejde a pak už s nástupem jara a všeho budeme jenom zdraví. K večeři teda si uděláme tenhle ten Incredible Burger díky naší lenosti bez housky, ale jsem zvědavá, jaký to bude, pak vám dám vědět. Voní to dost jako ten Beyond Burger. Já jsem si to udělala s pečenou dýní. Myslím si, že je to hodně podobný Beyond Burgeru, ale Beyond Burger je asi lepší. Rendě říkal, že ještě v porovnání cena kvalita, takže je víc pro to mletý z Lidlu nebo pro ten burger z Lidlu. Ale není to špatný. A máme k tomu ještě salát. Dala jsem tam různou zeleninu, listovou, i papriku a rajče, klíčky a dressing jsem udělala jogurt, hořčice, sůl, pepř. Dáme si nějakou afirmaci zase, ať se naladíme na pozitivní vlnu. Nikdy se nevzdávej, i kdyby nad tebou všichni zlomili hůl. Ve tvém životě máš poslední slovo ty. To bude už pro tenhle vlog všechno, já se na vás zase budu těšit. Příští týden, mějte se krásně a ahoj.